Gastrohradec Vitana Cup 2015 je jubilejním 20. ročníkem soutěže kuchařů a cukrářů a uskuteční se 9. 4. 2015 v kongresovém centru Aldis. Jedná se o soutěž v celé řadě profesních dovedností v oboru kuchař a také cukrář. Nové interaktivní představení Labirint světa a ráj srdce představil uplynulý měsíc herecký soubor divadla Drak. Hra v sobě spojuje několik uměleckých žánrů. Netradiční je i svým pojetím. Neodehrává se pouze na jevišti, ale zabírá celou budovu divadla. Toto představení můžete shlédnout i během měsíce dubna. 28. roční konference Internet ve státní správě a samozprávě se koná ve dnech 13. až 14. dubna 2015 v Hradci Králové v kongresovém centru Aldis. Hlavním tématem konference bude problematika e-governmentu na evropské, národní, regionální i lokální úrovni, bezpečnost informačních systémů a mnohé další. Grand Prix Hradec Králové je dlouhodobě největším turnajem karate v České republice pro všechny věkové kategorie, ve kterých se dlouhodobě schází více než tisíc závodníků z přibližně 15 zemí. Turnaj je řízen pomocí losovacího a časoměrného softwaru speciálně vyvinutého pro tento turnaj. Ve sportovní hale Třebež se koná 25. a 26. dubna.